Zůstaňte s námi, protože vám o Smoothie Makeru prozradíme mnohem víc. Dokonce i banán, mrkev nebo jablko do naší šťávy můžeme přidat prostě cokoliv, obrátit a nechat pracovat. A je to hotovo. To je rychlovka. Říkal jsem ti to, Horste. Se Smoothie Makerem je to hračka. Neuvěřitelné. Mladé maminky s ním mohou jednoduše připravit pokrmy pro svá miminka. Vše skvěle rozemele. Není potřeba velkého přístroje. Jen zabírá místo na polici nebo ve skřínce. Se Smoothie Makerem připravíte 100% ovocné šťávy z přírodních surovin. Vezměte rajské jablko. U běžných mixérů se část dužiny ztrácí. Spoustu vlákniny a vitamínu zbytečně vyhodíme. V barech a v restauracích mi podávaná rajčatová šťáva nechutná. Má vždy tmavou barvu, ale rajče přece není tmavé. Ukážu ti, jak má vypadat opravdová přírodní rajčatová šťáva. Například pro přípravu Bloody Mary. Vložíme tam potřebné suroviny a pozor, velmi důležitá informace, není v tom vůbec žádný konzervant. Aha, výborně. No tak to je úžasné, to je pravda, tak na zdraví. Dámy a pánové, tak to vypadá opravdová rajčatová šťáva. Bez slupky, bez zrníček, plná vitaminů, ale rozhodně ne tmavě rudá. Ano, ano, to je úžasné, je to pravda a nazdraví. Běžný mixer na ovoce trvá umít minimálně 15 minut, ale Smoothie Maker ne, jen ho zapnete, vypnete a už je přístroj čistý. Je to tak rychlé a použití snadné. Nože jsou čisté, sklenice je čistá, Smoothie Maker je čistý. Ale to ještě není všechno. Trocha instantní kávy. Podívejme se na to. A tento přístroj dokáže vyčarovat opravdové zázraky. Podívej se, že ve sklenici je toho opravdu málo. Nyní přístroj zapneme. Ledová káva. Je našlehaná a ze smetany uděláš šlehačku. Během několika sekund si připravíš skvělou vídeňskou kávu. Co tomu říkáš, Horste? Skvělé, Josefe. Můžeme to zkusit třeba 100krát, vždy dostaneme stejný výsledek. Opravdu. Tento přístroj je schopný neuvěřitelných věcí. Smoothie Maker je úžasný. Dámy a pánové, nyní vám Pepi ukáže, čeho je náš fantastický přístroj schopen. Objednejte si sadu již nyní. U našich spolupracovníků na telefonu se můžete informovat o báječné rodinné sadě, kde naleznete 2 velké sklenice, 3 běžné sklenice a 5 praktických úžasných víček. Dbejte na své zdraví a objednejte si Smoothie Maker ještě teď. Pepi, co tu vlastně všechno máme? Abych vám dokázal, jak je Smoothie Maker všestranný, mám tu několik přístrojů, které jsem si již připravil. Je jedno, jestli je to červené nebo bílé, jestli jde o ovoce tvrdé nebo měkké, velké nebo malé. Se Smoothie Makerem můžeme připravit lahodné ovocné džusy téměř z čehokoliv. Horste, podle mě Smoothie Maker přesvědčil úplně každého. Je to přístroj, se kterým můžeme připravit zdravé ovocné šťávy během několika okamžiků. Vážení diváci, můžete se na vlastní oči přesvědčit, co všechno Smoothie Maker umí. Nápoje, které jste zde viděli, si můžete připravit doma, a to snadno a rychle. Dbejte na zdraví své a vašich rodin a pijte výhradně přírodní ovocné šťávy. Ode dneška si již nekupujte džusy v obchodě, ale vyrábějte si je doma se Smoothie Makerem. Zatelefonujte a objednávejte už nyní. Pepi, já ti gratuluji. Světová senzace z Mediashopu. Představujeme vám neuvěřitelný a skvělý Smoothie Maker, s nímž během několika okamžiků připravíte zdravý a chutný džus z jakéhokoliv ovoce. Denní potřebu vitaminů můžete pokrýt z přírodních zdrojů. Smoothie Maker je k dostání v bílé nebo červené barvě. Nože jsou vyrobeny z nerez oceli, osmihraná sklenice se jednoduše našroubuje, obsluha je bezpečná a pokyny k ní obsahují i skvělé recepty. Díky speciální sklenici je mytí snadné, uzávěr sklenice vám umožní vzít si svůj oblíbený nápoj i sebou. Pokud Smoothie Maker objednáte teď, dostanete od nás jako dárek i tuto jumbo sklenici, v níž snadno můžete připravit zmrzlinu. Informujte se u našich spolupracovníků na telefonu o skvělé rodinné sadě. Zavolejte teď, nebo si Smoothie Maker objednejte online, abyste mohli již brzy připravovat šťávu výhradně z čerstvého ovoce. Vyberte si bílou nebo červenou barvu. Obdarujte sami sebe a svou rodinu zdravými a čerstvými šťávami. Zavolejte a objednejte teď.